Takže zdarec lidi, vítám vás u tohle videa. Já jsem Armis a dneska budeme hrát zase Counter-Strike. Tak jo, já jsem si teď našel jeden server, který se jmenuje Avatar Battle. A tam se vlastně hraje za avatary. Tak jdeme na to. Jo, to je dobrý server toto. Hodně dobrý server. Tak jo. Dáme třeba policistí. A budeme třeba tady za tohle malička, to je úplně jedno. A chviličku počkáme. Jo, jdeme. My jsme tady tenhle, tak si dáme rychlýho. Ten rychlej se, jo, mám hnedka první kill, dobrý. Ten rychlej se nám dá hnedka potom, co... Hnedka, granát, já hořím. A už ne. Jedu tady nahoru. A uvidíte. Ne, já jsem spadnu. Ježišmarja. Tak jo, jdem tam. A tak. Jo, už nejsou. Co se stalo, Jo, 23 životů. Já umírám, já umřu. Ty brďo. Tak já jdu tam ještě na to, ještě... Karuciš. Tam byl ten, tak jdeme za ním, zabijeme ho. Pojď. Tak zezadu, jo. Jo, jsme hráč. A jdeme tam za tím hráčem. Musíme si navzájem pomoct. Pojď tady sem. Hej, borečku. Ježišmarja, proč jde dolů? Koho tam ví? Tyjo, taky jsem někoho trefil asi. Nahoru, já ti pomůžu. Hej, pojď. Vedle. Pojď, trefuju ho. Takový zásahy. Nechte ho. Ne, na něj kašlu. Hej, pojď sem nahoru za mnou, tam ty. Jo, mám kill. Yes. Ty brďo. Ne. 3 životy. No tak to jsem prohrál. Tyjo, se odsaď bojím jít pryč, tyjo, protože oni mě prostě zabijou, to je úplně logický. Tyjo. Já jdu tam, do toho tunelu, asi dám padák. A jdeme tady někoho, tamhle je někdo. Já se nechci schovávat, stejně mě zabijou. Shit. Sakryš. To nevadí, jsme avatar. A ten rychlej. A už máme kill zase. Jo, máme 12 bodů. Zkusíme si vydělat hodně bodů. A koupíme si rtačák nebo bazooku. Tak to by bylo libový. No, tak jdem na někoho. Je tady někdo? Neříkejte mi, že tady nikdo není. Tak já jdu zpátky, no, tam, kde jich byl celkem hodně. Ježišmarja, tady se nějaký hráč jmenuje Jolanda. Ježišmarja, tak bych se v životě nechtěl jmenovat. Ať už doopravdy, nebo jenom ve hře, ty brďo. Tady jsou ostatní. No, tady jsou jenom avataři. Tady je. Pojď ty půjdeš. Ono se to restartlo.
Jo. A dívejte, viděli jste toho avatara, jak držel tu zbraň? Ono se mě to ještě nenačetlo, dobře. Ježišmarja. Tak jo. Dělej, já chci vědět rychle, kdo bude Hej, tam ti asi vidí avatara. Avatar! Ne! Tady je! Tady je ten hlavní avatar. Toho musíme sejmout. Pojď, ty půjdeš. Kámo, ty půjdeš, on má 5000 životů. Já na něj hodím mrazící granát, ale si chci trefit. Oh, já jsem se netrefil. Těho pryč, má 49 životů, on mě nesmí zabít. Oh, ne! Sakrýš, no tak to jsem pokadil. Ne! Sakrýš, au! Ježišmarja, já už jsem zase tady tamhle. Dělej něco rychlej avatar, si trošku... Já se bojím. Tyjo, tady je jeden. Jo, zabil jsem ho. Yes. Tyjo, ono to není úplně lehoučký, ono je to celkem hard. Sakryš, on mě zabil nožem. Tak jo, jdem ještě jednou. Takhle ze zadu jsem na něj šel. Ale nezabil. Teď jsem ho zabil, yes. Ty brďu, já si tady killím, už mám 15 bodů. Tyjo, pojď sem. Jo, další kill, 16 bodů už mám. Jest tamhle jeden. Šmaria, já jdu za ním. On teďka skočil dolů, tady je. Cože? To je ta Jolanda, oh my god. Oh, jo, suráč. Tam vidím něco růžového, to byl avatar. Tady je to hafo. Tady by mě asi nikdo nenašel, ale já chci jít jakože, víte co. Ne! Tebe nesmí zabít, já ti jdu pomoct. Zabijem ho. Jo, je mrtvej. No, zabil jsem ho já. Yes. Tak to je libový, to si tady killujeme úplně nádherně. Ne, já jsem tam neskočil celý. Ty vado, proč musím spadnout zrovna sem? Mně se to nechce obcházet, to je hrozný. Tak jo. Čekejte, já si... jenom... Ježišmarja, co je tady tohle, to odseknout. Ne, pomoc. Hej, ne, já nechci být avatar. No, jsem avatar. Už si hlasuje pro novou mapu, jo, tak dáme tady tuhle třeba. A dáme si jinýho avatara. Já vám ukážu dneska všechny avatary. Takže teď máme toho speedáka, tak na začátku jsme měli i toho Warriora. Tak teďka zkusíme třeba toho draka. Jo, máme draka. Aby jsme to jakože zkoušeli úplně všechny, víte? Jo, kde jsou všichni? Já slyším... Tady... tady jeden. Je mrtvej. Yes, 18 bodů. No, pojď. Já jsem si vybral tady toho speedáka, protože on je hrozně rychlý, já ho mám prostě rád.
Je úplně líbovej. Hej, pojď, máš ho? Jo, nová hra? Jo, líbovka. Tak jo, kdo bude teďka ten? Rychle, noční se chci vědět, kdo je hlavní avatar. Už? Ještě ne. Ještě nestřelíte furt po sobě, stejně to ještě nikdo není. To je hrozný, fakt jako. Keltur. Takže já jdu někam na střechu, abych ho našel. Tam se budu podívat. Ne, já ho vidím, tady je. Tady je, to je Keltur. Ne, on už jich tady je víc, aha, tak to asi, tohle je asi Keltur. Ne! Jo, dívejte. Já když se takhle podívám nahoru, tak já takhle můžu letět. Vidíte? Jo, pojď! Mám ho. Jo, je mrtvej. Tak takhle zletíme trošku. Tyjo, tenhle je celkem dobrý, jak tady lítá prostě. Takhle si pěkně. Cože, mě zmrazili? Ježišmarja. Jo, dali, už. Jo, a dalšího avatara si dáme. On nebyl to hráč, ne, to byl avatar. Jo, dáme si dalšího avatara třeba to zvíře takový, tady tohle. Jo, takže takhle no. Tak jo, jdeme dál. Někoho sejmeme. Tyjo, to je prostě hustý, jak tady můžeme se vyvítat. Sejmeme ho, pojď, ten bude dole. Není. A už je. Tak někoho tady sejmeme. Jo, počkejte, teď mám trošku lagy. Jo, dobrý, už jo. Tak to bude minimální lagy. Tak jo, jdeme. Někoho potřebujeme sehnat. Tady už jsou jenom 2. Aha. Já půjdu za tou... Jo, tady slyším někde brokovnicu. Ale už ho zabili z toho brokovnicou. Ale to je blbý, prostě to se jenom takhle díváte. Teď zrovna nemám vůbec ruce. Vůbec nemám ruce na tom. Jo, na klávesnici, jo. Už je nová mapa, tak si počkáme, až se nám načte. To si chvilku zahrajeme tam. Pohni. Dělej. Dobré. Tak. Tak jo. Jinak možná budu natáčet i Assassin's Creed Unity, no. Protože teď mě ho kamoš dával na to. On ho totiž teďka kamoš dával a možná bych ho natočil. Tak jo. Jo. Dáme si teda to zvíře potom, až nás zabijou, abych vám to mohl ukázat. Počkat! Jo, počkejte. A tak nic, já jsem Warrior teďka. Jo, tahle mapa je celkem dobrá, tyjo. Ty brďo, ten už musel být prostě mrtvej. Ty vado, ten mě dává za 2 kila. Aha, ten je silnej. Sakryš. Ale jestli teďka nebudeme voják, jestli budeme... jsme voják, tak nic. Já vám chci ukázat toho. Ježmera, lagy. Jo, dobrý. Jo. Asi jo.
brďo, ne, já jsem měl lagi. Jo, dívejte, tady je úplně stejně jako ten drak, akorát nemůžete lítat. A máte asi víc životů. Au, ne, tady byla mina. Jeden život, mám jeden život. A jsem mrtvej. Ty brďo, teďka mám nějaký hrozně velký lagy. Tak počkejte chviličku. Ne, ale tamhle ten. Já takhle chviličku nic nebudu dělat. Ne, musím. Počkejte. Ty brďo, to je hrozný. Ty ono nic, my natáčíme už aj celkem dlouho a celkem... Ne. Ale jo, natáčíme už aj celkem dlouho, tak já bych to aj už ukončil. Jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli ne, dejte dislike. A čau.